Dobrý den, v dnešním díle Vaříme se Slováckým muzeem si vyzkoušíme metiu. Teď se také říkalo netia či praženky. V Čechách ji známe pod názvem škubánky s mákem. Jde vlastně o vrstvenou bramborovou kaši, která je dochucená povidly, mákem a cukrem. Metia patřila k nejběžnějším jídlům, které měly rádi hlavně děti. Připravovala se celoročně až na výjimku léta. Nejlepší metia byla na podzim, kdy se vykopaly nové brambory, uvařila se čerstvá povidla a sezbíral se nový mák. Tak pojďme si takovou metii vyzkoušet. Co budeme potřebovat? Kilo brambor, 25 až 30 deka hrubé mouky, mletý cukr, máslo či tuk, povidla a mák. Očištěné brambory uvaříme v osolené vodě. Po uvaření scedíme částečně vodu. Ještě horké brambory řádně rozmačkáme, poté hned přidáváme mouku, dobře promícháme a odstavíme na teplý okraj sporáku. Po chvilce část brambor takto umíchaných rozetřeme do vymazané misky a tuto vrstvu potřeme povidly. Pokropíme rozpuštěným máslem, posypeme mákem s cukrem a opět pokropíme máslem. Toto opakujeme několikrát nad sebou a vytvoříme tak několik vrstev. Aby se metia udržela teplá, vložíme ji do mírně vyhřáté trouby. Metii máme hotovou a můžeme podávat jako dezert.